Zdarec paření a pařmejky, mé jméno je Buk a já vás vítám u nového Let's Play s názvem Don't Starve, neboli Neumři hlady. Hodně lidí psalo, že byste chtěli, abych to natočil. Myslím u videa s Planet vs. Zombies, kde jsem se ptal, co mám natočit. Taky tam byla nějaká civilizace, SimCity, nebo že bych natočil jako hororovku. Nevím, zkusím, zatím natočím Don't Starve, jestli se vám to bude líbit a budete podporovat lajkama, komentářem a bude hodně slíbnutí, že to klidně natočím. Ještě já plánu natočit jednu hororovku. Tak uvidíme, jestli se to chytne a podle toho spolu vyberu, co bude lepší, nebo pro vás i pro mě, co bude lepší, tak se bude natáčet. Tak teď si zvolím nějaký charakter, či charakter, no logicky můžeme asi jenom jeden. Fajne. Customize War, to radši necháme a dáme start. Tato hra je od vývojářů Shenku, takže je to takový kreslený, je to nádherný, je to boží. A jak název říká, tak musíte přežít a neumřít hlady. Tak už se pomalu dostáváme do hry. Voilà. Tak jo, vlastně tady to byl Maxwell, taková úvodní postava, která nám tady s náma kecala na začátku a radila nám, že bychom si něco měli najít. Tak, severem větve, tuhle hru už jsem hrál někdy dlouho v betě, takže od té doby se změnilo fakt hodně, to bylo snad před Vánocem, pro boha. Vidím, že tady přibyla mozek, já jsem si o tom trochu přečet. O, Red Mushroom. Čeříme haubu, fajné. Já to nevím, co udělá, to radši brát nebudu. Pokud mapu, mapa není pod enkem, jo, ne, pod tabem, ha. Nevadí. Sleeping, ha. Tak, klasický králíci. Veme mrkev. To. Očišem tady. Naše borůvky nebo co to je, nějaký bobule. Potom budeme mít nafuknutý břicho, nemám teď espumizan, tak to bude ta problém. A krocan, nebo co to je. Tak se tím pobereme nějaký jídlo a chtěl by to vytvořit si něco. Jo. Uděláme si X, nebo i sekeru. A jdeme počítat nějaký stromy. Si máme čím zapálit. Sebereme i trávu. Tráva nám bude dobrá. Buď na co, to později si zkoumeme. Říkám, oni přidali určitě hodně věcí nových, takže radši si netroufám říct, co všechno je novýho, abych náhodou nekecal. Tak moment, já to jen tak prozkoumám lehce. Klasický vohýnek. Nějaký pasti, kompas. Oh. Rozhodně to bude zábava. Už jsme teda v půlce dne, jestli to tak dá říct. To není dobrý, takže měli bychom trošku zrychlit, protože pak začne noc. Jinak, říkám, něco jsem si čet na Vikině, zjistil jsem, že asi na 21. dnu začíná nějaká zima, že tady jsou dvě období, že tam to prý bude peklo. A že přežít zimu, to, tak to je fakt skill. Tak jsem to zvědavej, jestli se vůbec do toho 21. dnu dostanu. A to bude taky výzva. Tak, pokračujeme trošku. A jak jsme na tom s jídlem? Bomba. Dá se to ještě přežít. Bylo by lepší, kdybychom si všechny ty věci uvařili. Protože jak víte, tak vařené věci jsou vždycky lepší. Než syrový. A přidá nám to víc životu. Mám nějakou bažinu, nebo co to je? Taky rákos. Tak zčuříme rákos. O, oh, krucinál. Fuj, tady byl. To je hajzel. Fajné, takže už máme svůj první hit. Chudák, už ho jsem dostal. Ajejej. Tak jsem se mi už nechce jít. U té bažiny. Až kouknem tak trošku. Ne. Radši to nebudem riskovat. A jdem si najít něco lepšího. Zkusíme tady hledat, mít třeba větší štěstí jinak taky. Ještě jsem tady na to asi nenarazil. Ale prý přidali do hry cesty. A chození po cestách zrychluje chůzi. Taky krocaj. Takže jsem to zvědavej, jak to půjde. Hlavně se jako najdem. Taky, co jsem viděl a četl, tak je lepší najít buffala. Že prej tam se dobře staví kempy. Tak si postavím nějaký kempík. A budeme se snažit přežít. Tak na tom kope nějak dlouho.
aby jsme měli na táborák pořádnej. Uděláme pořádný oheň. Tak to. A, semínka. Tak. Ajej. Už se začíná stmívat. To není dobrý. Ještě máme chvilku. Snižuje se nám tady ta mysl nebo duševní zdraví, nebo jak to nazvat. Což asi není moc dobrý. Stromy to chce, stromy, hodně stromů. Po noci není dobrý také courat po lesích a všude možně. Takže je lepší si dělat spacák, přespat, anebo prostě u vohníčku někde prosedět. Protože pak vás může něco sežrat. A to by byl rychlej konec. Já teda doufám, že přežiju na první sérii aspoň nějak delší dobu. A ne, že umřu hnedka po první dnu. To by byl celá fail. Ale co si pamatuju z minula, tak větší příšery a potvory vycházejí až nějaký pátý den přibližně, plus minus. Možná třetí, nevím. Když to tady nezměnili. A takže může být relativně bezpečí. Může tady další bažina nějaká. Ne. A konec mapy. To není moc velký. A jakou cestu by to hlavně chtělo? A je. Tady je D&D. Počkejte, to i poberu radši. Ještě tohle seberem. Moment, kouknu, asi fakt budeme se přes tu bažinu, sakra. Když vůbec se mi nechce. Je to dálka moc. Určitě. Je to nebezpečný. Tak, klacíky, jinak ty klacíky i bodůvky se nějak, nebo bodůvky, bobule se nějak regenerují po čase. Když to prej trvá. Trvá to dlouho. To se docela bojím u té pažiny. Tak a tady je konec. Tak to je docela zlý. Tak rychle přeběhne bažinu. Už je to bažina. Ne, není to bažina. To mám, tak to má vidět. Ha, oh, cesta. Jo, je to rychlejší. Bomba. Tak. A, něco lepšího. Teď se nám blízká na lepší časy. A taky hlavně se nám blízká na noc, takže... Měl jste ten mini ohníček tady někde poblíž, aby na to nebloflo. Tadá! Střískáme tady strom. Už se nám blíží noc, už se nám blíží noc. A máme po sekře. Nevadí. Jinak taky v této hře jsou dva druhy nástrojů. Vlastně tady ty obyčejný, co teď používá, a pak zlatý. A je noc. Začínáme se bát. Tak, počem si tohle. A teďka to spapneme. Nic moc. Šišky zasadíme trochu. Jen malinká to. A borůvky. Mně taky jídlo se kazí. Docela dost rychle některý. Což není dobrý. A mě by zajímalo teď ta uchomůrka. Já ji zkusím upíct. A nejsem si jistý, jestli to sní, jestli je dobrý nápad. Já se to nechám ještě na horší časy. Protože jak určitě víte, tak tady ta hra je nemilosrdná a zabije vás prakticky na každém kroku. Že vlastně cokoliv zkusíte, cokoliv sníte, čokoliv kopnete, tak to vás prakticky může zabít. Tak sníme třeba tohle. Tohle. No, moc to nedává. No, trochu ještě světlo by to chtělo. Tak. Takže musíme si dávat pozor, co budeme dělat. Samozřejmě nejde všecko uhlídat. A za chvíli bude den. A furt nám klesá. Tady ta blbost, mozek nám klesá, degenerujeme. To není dobrý, tělo to den. Ona proti tomu je myslím nějaká čapka. Jo, tohleto. Jo. Takže už budeme mít 12 tek, takže si uděláme tohleto. Jo. A ukládá se taky po jednom dnu. Takže začnem sbírat kytíti. Ať si uděláme nějaký pěkný klubůčik. Jo, vidíte, saving. Vlastně po každý přežitý noci se vám to uloží samo. Bomba. Takže já ještě zkusím jeden den aspoň. Možná dva. O, savana. Tady by mohly být i prasátka. Tak, po cestě to vemem. Už tady konečně jsou. O, to mu zdaleko nešlo. To je savana jako prase tohleto. Takový flíček malinkatej. A co je tohleto? Nějaký les dobrý. Hlavně ne bažiny. Do bažiny radši ne.
Už nám zlepšili. Zlepšil mozek trochu. Jo. Sakra, teď to všechno roste. Nádhero. A už máme 200. On se obnovuje časem, to je dobře. Jinak pokud máte nízkou tady tu... tady je mozek, ten... to duševní zdraví, nebo jak to nazvat. Tak potom se vám, co jsem viděl, mění úplně příšery, jo, že prostě třeba z králíku jsou taky bubludy. A docela masakrce. Ha, savana. Králíci a šutr. Vedle. Vedle. Musím je nalákat nějakou zeleninu. Co jsem čet. Pěkně zdrahy. Předtím zdrhal je jenom do toho, do nor. Teď ne, teď mě kácej. Jaký kvičej. Jo, teď to je pána velkou savanu, ale žádný šutr. No. Spíš dlouhou savanu, než velkou. No nic, no. A další, další kytičky tady máme. Savanu kytičky. Počkej, zkusíme mu dát mrkev. Pojď sem. Na. Ježiš, to je magor. Co to je? Vem to. Co to je? Skeleto. Super. Lepší on než já. Já co se bojím. By nestal z živých. A. Máme tady takovou zajímavou věc. S názvem Wormhole. A... když se tomu přiblížíme, jak se takhle... fuj, otevře. A když do toho skočíme, tak nás to vyflusne úplně někde náhodně ve světě. Takový teleportér. A... já si nemyslím, že to je dobrý nápad. Zrovna teď to zkoušet. Počkej, já chci ten čepec, to vypadá dobře. Aha, ještě 4 aspoň. Minimálně 4. A chtěl bych taky na nějaký shooter, bez shooteru se špatně jede. Moment, zkusíme to semhle, tady jsme ještě nebyli. Aha, tady je voda. A počkej, kytíčko jemem. Tak. Zkusíme to tudy. Co tady bude? Cesta. Cesty jsou vždycky boží. A jo, super. Takže máme tady konečně tady ten biom, jestli se tomu dá tak říkat. Se šutrama. Zpíváme tady krumpáč. A vykopeme tady ten šutr. Když má tady tu díru, nebo tu prasklinu na boku, tak to znamená, že má... kruciál, že má v sobě zlato nějaký. Sežerem. Tak, tohle. A začnem pobírat věci. Kameny jsou docela potřebný. To jsem mi zlato. Takže rozhodně nebudeme šetřit. Nabereme si to co nejvíc. Později to všechno využijeme. Pokud teda nezemřem, to je věc už druhá. A musím si vybrat nějaký pěkný místo pro základnu. Nějaký moc moc pěkný. Nerad bych to nějak uspěchal. Protože založený základ to není jen tak něco. Musím si to promyslet, nadizajnovat. A hlavně přemístit ty stroje všechny. Oh. Smívá se. Hlavně si musíte nějak to rozhodnout, protože ty stroje nejdou přemístit. Nebo myslím, že jdou a potřebujete tu nějaký ještě ptákoviny. A bylo to složitý prostě. Takže já se nejdřív pořádně... a to už mám potom. Po klumpáči. To se mi nechce věřit. To jde fakt rychle. Je taky tady je taková chodící čestka, nebo chodící truhla. Jenže to potřebujete nějakou ptákovinu sebrat, najít. Vypadá to fakt ostře. Bych chtěl najít, to určitě vypadalo fakt krutě. Tak, počkej, jsme to... co tady zabijom? O, oh, co to je? Pickup box thing. Evil flower. Spear. Jo, tak na tohle to šáru zatím nebudu. To, to nevypadá jako moc dobrý nápad. Já si myslím, že v dnešním díle to ještě prozkoumat rozhodně nebudeme. A já si o tom zjistím teda víc na Vikně. Když tak mi napište do komentářů, co to je, pokud to víte, nebo co si myslíte, že to je. Protože to vypadá docela dost nebezpečně. A já bych to nerad pokoušel. Jsme teprve naživu druhý den. A ono jako když máte už nějaké lepší věci na sobě, tak nepřežijete o moc díl. Co jsem viděl, tak Nino natáčel video. Otevřel tam nějakou trulu v nějaký pevnosti, ne, nebo celá pevnost blafla a on schořel, jo, takže... docela fail. Tady máme nějaký světlušky.
To se dají nějak pochytat. Myslím, že s nějakou síťkou. A další už nikdo ví. Bude se s nima svítit. Ještě tady trochu. Aha, už nemáme krumpáč. Nevadí, kde to jsme. Tady jsme. Já si myslím, že tady by se mohli rozdělat už vodníček pomalu. Takhle, malinkatej jenom. Tadá! No tak, udělej to. Tadá! Fajne. Už jsme měli. Začínáme mít docela dost bordelů u sebe. Začneme to pomalu vlastně nějak někam skladovat, nebo vyhazovat, v lepším případě. Tak, trochu se najíme. Sežereme. Tak. Borůvky. Máme, jsou semínka. Máme plný, máme plno. To se hodí, počkej, já ještě vykupu tohle, dokud je den. Že už se stmívá. Tak. Že pak nevím, jestli to jej uvidím. Jo, už je rychle pryč koníčku. Tak. Opíct. Opíct. Všecko to upíct. Tak. Ještě něco na opečení. Zase čišky. Já bych samozřejmě, že můžu topit i dřevem, jenže to se mi nechce zatím moc utrácet, tak nějak. Takže zatím to nechám. Moment, už můžu, nemůžu, furt mi chybí dvě. Tohle bych si možná mohl udělat. Grassuit, no když. To mě moc nepomůže. Dvě lana, nemáme. Jak se dělá lana? Kde jsou lana? Kdo ví, jinak potřebujeme tady tu Scientist Machine, nebo Science Machine. A v tom si vlastně odemykáme různý tady ty věci, víte, třeba tady máte zámečky, jo, můžete to potom unlocknout. A kompas, baťůžek, jenže myslím, že jo, můžete nosit jenom baťůžek, anebo nějaký armor, jsem nějaký brnění. A ta čeština. Tak ty máme i lopatu, jenže to nepotřebujeme. Hammer, jo, tady, tady tím rušíme ty budovy. Nějaký potom útoční zbraně, taky by to chtělo. Někde spír, no, to je. Ach, ta hlava. Kopí. Luxuit. Tady uvidíte úplně nějaký pokročilý věci. Nějaký peří, jo. No, to je to masakr. Taky. Ptáku, běž. Moje. Tak počkej, já se ještě teda odběhnu. Tou píst. Tada. A koukneme semhle doprava trošičku. Jestli tady něco najdeme. Cesta. Cesty jsou vždycky dobrý. Cesty nás vždycky někam zavedou. Aspoň doufám. Každý to říká, že vždycky. Všechny cesty vedou do Říma. Tady nevím, jestli to půjde do Říma. Ale... O. Oh. O. Oh. Zajímavý. Tady další skeleton. Má tady... O, oh, to je boží. To je boží, ale ono se spotřebovává. Ale to nemám kam dát. Ale to je hodně luxusní. Moment. Tak, tak. A mám plno šutru. Ne, takhle. Wow. A pickaxe. 100%. Wow. To se mám také sebou. A ponesem to v ruce. Co tady? Díra. O. Oh. Zrušil se nám strom přede mnou. Co mi nelíbí. Takže tady to proběhneme. Jestli něco tady nebude. Sakra, kam to až vede? Takový divný biom. O, bažina, fuj. No, tak si tady necháme, pojem nahoru. Jsou nějaké borůvky. A ještě něco. Nebo je celý shooter. Nejhorší je... Sakra, co je tohleto? Ještě to položím. Co to je tohle? O! Oh. Wow. Nějaká díra. Takže do toho taky radši nepolezu. To radši necháme. Tak. Ještě projdeme trošku dolů. Že by nějaká normální krajina konečně. Ne. Počkej, tohle tady vemem. Vykopej to. Tak. Bomba. Poberme zlato, prodáme to někde. O, už nemůžu, tak to neprodáme. God damn it. Svěděrem tohle, tak. Tak, boží.
Tak, tady máme shooter, shooter, dřevo, shooter, dřevo, shooter, dřevo. Kruci, a tady fakt není nic jinýho? A ta mapa je hodně velká. Teda. Já teda nevím, jak daleko můžu jít, jo. Ale dokud si nevím, bylo prostě nějaký pěkný místo na zabydlení. To už to asi končí. Tak se jen tak neusadím. A je to do mapy zobrazený ta díra? Jo jo, tadyhle. Myslím, je zobrazená. Tam se pak vydáme. Uvidíme podle toho, jestli tohle bude let's play, nebo je takový jednorázový video. Jak jsem říkal na začátku, jestli chcete, abych natáčel třeba Don't Starve tady, tak bych byl rád za nějaký lajky, komentáře. Říkám, natočím několik videí z různých sérií a to, co bude mít nejvíc lajků a nejvíc shlédnutí a komentářů, tak nejspíš natočím. A bude z toho let's play série. Jo, asi jak to udělám, to by nejlepší. Protože já bych zjistil, co se vám nejvíc líbí, protože nemá cenu natáčet něco, co se vám samozřejmě líbí a nebude to sledovat, že jo. Víš, třeba Bioshock, protože tam jsem to vydával docela dost pomalu. A hodně let's playů to dělalo, takže to shlédnutí není nic moc. Takže doufám, že tady to bude mít trošku lepší úspěch. A další jako divná krajina. Co to sakra je? A určitě tady doleva by měla být cesta. Nikde, doufám. Ne? No krucinál. Já jsem se ztratil. Kde to můžu být? Já tak si pobíhám, nic neberu, očumu okolí. Hledám nějaký nový biomy. Kde bych se mohl usadit? Už tady se spojuje? Že by tady nebyl? No těžký vybrat si nějaký místo. Kde se zavidlet? Mně se tady ta krajina nelíbí. Jo, tady je. Ježišmar, tady je ten chrám. Chrám smrti, tam radši do něj ani nepůjdu. Tady ta věc uprostřed. To bude určitě nějaký zlo. To bude určitě něco špatného. Já si to myslím, já to vím. Ježišmarja, už je asi noc. Bude. Já bych se chtěl vrátit k té savaně tamhle. Já bych nějakou savanu pěknou. Zkusíme ještě tudy. Zase bude tma, to není dobrý. Chtěl bych to aspoň po cestě se držet. A chtěl bych to možná udělat i ten. Pochodeň. Jasný, pochodeň. A když počkat. Se mu takhle, tohle. Tak. A jdem. Jak profesionálové. Pávostřed. Dá se to nějak napít? Tady ta helma. Aha, tady končí cesta, myslím. Je tady další. Ne, tak to vypadá jen jako cesta. Ale tady ta lampička se mi mrtě líbí. Tak já si myslím, že až bude ráno, až to savne, takže to ukončíme, nebudeme zbytečně zdržovat. Sakra, tady je konec, co? No, god damn it. No nic, tak uvidíme, takže... Jestli chcete další díly, tak lajkujte, komentujte, anebo si prostě počkejte, co budou další videa ode mě, ty zkuševní, a vidíte, co vyplodím za zázraky. Uvidíme. A v příštím dílu, jestli příští díl bude, tak bych si chtěl postat nějakou tu základnu, když tak to běhání bych nechal do offscreenu, protože asi to není nějak extra moc zábavný. Jen takhle vidět panáka, jak hejbe krumpáčem. Kde co by byla sranda, jak já něco seberu. Tohle ne. Ne to, tohle. Je to moc pěk. No. Proč to nemůžu? Jak seberem tohle? O. Sebral jsem to, nic se nestalo. Tak sebereš tohle. Ha, taky se nic nestalo. Ha, tak moment, použijem to nějak. Já si tady postavím ten. A tě nějaká strana na konec dílu. Ať to není takový nudný díl. Tak. Tohle tady položíme. Vezmeme tohle. A. Cože? Tohle může měnit polaritu celý vesmíru? Co to je? What the hell? Drop. Artefakt. No, to jsme se počkej. Seberu tohle. O.
Ježíš Maria. Dark. Ježíš Maria. Položit. Je takhle, čím dál jsem o to, tak. Dobře, už jsem se šel dělat na kytka. Kaž. Co to může dělat? Já to tady radši nechám takhle položený. To se určitě mu bude třeba potřebovat. Nešlo tohle nějak vykopat? O, počkej. Fuck. Mi to blaflo. A mám to prášek. Máme prášek z kytky. To nevadí. A tady jsou pěkný jakýhle sloupky, to bych si chtěl jakýhle sloupky. No, ještě tady pokupu strom. A budeme se blížit pomalu ke konci. Že moc to asi nevymyslíme. Počkej, já mám tady furt lampu na sobě. Tak možná bych si mohl taky sundat. Tak. Ježíš, tady je tma. Já jsem to neměl sundávat. Někdy jste dlouho ve tně, tak vám to tam píše nějaký věci a pak vás to zabije. Tady je to kopí, takže to se taky seberu. Než to savne. Jo, se savelo. No. Takže, tohle bude pro tenhle díl všecko. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, rozhodně nezapomeňte nechat like nebo komentář. A nezapomeňte naši, že budete na nějaký Facebook nebo Twitter. A uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, zdar.